V pořadí již třetí burza základních škol proběhla v úterý 6. února v Litoměřickém kulturním a konferenčním centru. Rodiče se mohli vybírat prakticky ze všech litoměřických základních škol a na jejich otázky ohledně vstupu ratolestí do procesu základního vzdělání odpovídali odborníci z řad pedagogů a zástupce z pedagogicko-psychologické poradny. Pozvali jsme všechny základní školy litoměřické, pozvali jsme soukromou základní školu a nově jsme pozvali základní uměleckou školu a Dům dětí a mládeže jako příspěvkové organizace města Litoměřice, aby tu prezentovali své kroužky a své obory. Vzniklo to proto, protože zástupci škol základních chodili 11krát po našich školkách a měli tam i více zástupců učitelů než rodičů. Takže jsme pozvali obráceně rodiče na jedno místo, kde se budou prezentovat všechny školy. Každý z rodičů se při výběru školy řídí jinými kritérii. Do nejdůležitějších kritérií, aby to nemělo moc daleko. No. Podle toho, co dceru asi baví. Takže sport, jazyky. Jako dostupnost hlavně a nabízený sportovní aktivity. Systém výuky. Podle spádu, podle toho, aby to mělo ty koní, ty kroužky, co to dítě by tak nějak jako mohlo mít po té škole, když jsou rodiče ještě dlouho v práci, tak to je pro nás důležitý. Zatímco rodiče čerpali nezbytné informace pro své rozhodování, o doprovodný program pro děti se postaral Dům dětí a mládeže Rozmarín a technický klub, pedagogicko-psychologická poradna i mateřské školy Paletka a Mašinka.